Vítáme vás tady na kanálu Inovace republiky. My cestujeme po krajích, děkujeme za to, že můžeme, protože je to díky vám, díky vaší podpoře, díky sdílení a díky za to, že koukáte na videa zde na kanále Inovace republiky. My se znova setkáváme ve Frýdku Místku s panem Radkem Novotným. Dobrý den, Radku. Dobrý den. My jsme natočili Pravdu o vodě zde. To najdete v rámci playlistu. Tam bylo mnohé řečeno a je to vlastně i ten důvod, proč jsme se vrátili zpět, aby jsme se bavili ještě o něco konkrétněji. Mm-hmm. A o té vizi, o zkušenostech, o možnostech, jak se můžeme zapojit i my, další občané, diváci. Ale než s tím začneme, než představíme konkrétní myšlenky, tak by mě vlastně zajímala ještě zpátky ta voda, protože mě připadá, že to je apolitické téma. Teď jsme se o tom bavili, vy jste říkal, to je apolitické téma. Jak voda a politika, když bychom se na to podívali hodně z nadhledu? No tak logicky, prosím vás, žádná politika neexistovala, voda už existovala, že? To znamená, ta základní konzistence, ten důvod, proč to existuje, nebo jak to existuje, co všechno to ovlivňuje, to nemá s politikou nic společného. Z politiku z toho udělali lidi a samozřejmě, ať už se budeme bavit historicky v rámci válek, protože války se vedly vždycky o vodu. A potom samozřejmě, kdo ovládá vodu nebo peněžní toky z vody, tak ten má obrovskou moc. Ale to už je vliv toho člověka a opět si myslím, že to je apolitické, protože když si vezmeme takový ten základní pohled na cokoliv, co funguje, tak samozřejmě, že vždycky se lidé snaží ovládnout něco, co je monopolní, co je prostě strategické pro všechno. A buď se to ovládne negativně, anebo se to ovládne pozitivně. Ale když vezmu příklad Izraele, tak tam pochopili, že pokud do toho budou tahat politiku, tak prostě nemají šanci přežít v tom světě. Za prvé té vody tam mají málo, a za druhé v té době, kdy existovala nějaká charta a podobně, kolik tam může žít lidí, tak říkali, že tam může žít maximálně 600-700 tisíc lidí. Dneska, jestli se nepletu, tam žije 10 milionů lidí. Jo. To znamená, jenom díky tomu, že pochopili, že voda není politika. Vy jste odborníkem na vodu, vůbec legislativu, infrastrukturu, i ty politické souvislosti, o kterých jsme hovořili v minulém videu, jakési i národní vodohospodářství, takhle vás aspoň vnímám z těch rozhovorů a setkání. Nicméně, kdybych položil tu otázku taky více z nadhledu v tom kontextu, o čem hovoříte, že vlastně je ten boj o zdroje. Vidíme to teďka u energetiky a další, že ty peníze zkrátka vládnou. To není nová informace pro diváky a věřím, že i pro diváky mainstreamových médií. Jak vy koukáte na to, že vlastně ty korporace a finanční zájmy takhle jako požírají ten veřejný prostor, tu politiku, ale vlastně kolikrát i kulturu, když vlastně do médií ty informace neprosáknou. A to tady teda musím říct, že s cenzurou máme čerstvé zkušenosti teď. Dívejte, já jsem, myslím, o tom mluvil už v tom minulém videu nebo v tom rozhovoru, kde velmi pěknou knížku napsala kdysi paní Švihlíková, makroekonomka, jak jsme se stali kolonií. A ona se tam zmiňuje o takzvaném systému zajetí státu nebo dobývání renty, který je postaven na tom, já tomu říkám koncernový kolonialismus. A to je postavené na tom, že se zprivatizují zisky z veřejných služeb a náklady zůstaly na státu. To znamená privatizace zisku ze státnění nákladu. A pokud to uděláte v monopolu, který je zdrojem pro vchod vlastně krví v tom systému, v té společnosti, a tou krví je energie, a to je jedno, jestli to je energie tepelná, energie elektrická nebo vodní. Jo? Prostě energie, to je furt, je to nějaký zdroj. I v tom těle potřebujete mít náboj, potřebujete mít krevní oběh, 80-70% těla je tvořeno vodou. Prostě, jestli trošku znáte emota, víte sami, jak funguje na jakýkoliv vliv slov a podobně. A ta společnost to hodně ovlivňuje. A to si myslím, že prostě takhle je. Korporace pochopili, že pro ně je to neskutečný biznis. Investice jim financuje veřejný systém, to znamená občané. Náklady na monopol, na chod toho monopolu zaplatí občané. No oni jenom kasírují zisky, to je geniální. Jako jo. Geniální, ale bohužel ne pro stát a ne pro občany. A když si, to už jsem říkal taky minule, když si uvědomíte, že tady je 10 milionů lidí, a kdo to všechno zaplatí? No jenom ty lidé. To znamená, oni to velmi dobře ví. Je podivné, já to u těch koncernů to chápu.
já nechápu, jak to, že to nechápou ty politici. A to už se vracíme k tomu, že v okamžiku, kdy se z toho stane z vody, když se stane politikum, tak jsme v problémech, protože víme, a to si myslím, že se shodneme, že koncerny vliv na politiku mají neskutečný. A pokud tohle dopustíme, že se změní ta logika toho, té správy těchto veřejných monopolů a těchto zdrojů, tak ten stát v podstatě nemá logiku, proč by měl existovat. Pojďme možná teda zase k vodě a úplně praktickým informacím, datům, i vlastně se to týká volby. Já bych to řekl vlastně i tím úvodem, že voda je podstata života, proto je to ústřední téma tady několika dalších rozhovorů, kde vlastně mluvíme o filozofii vody kolem vody, vědě kolem vody, politice, teď infrastruktuře. No, ale rozhodujou naši zástupci. Vy jdete teďka dál a vlastně sbíráte, jak se říká moderně, tu knowledge base, ty informace, data k tomu, jak se kdo prakticky chová ve sněmovně, co slibuje, jak se vyjadřuje teďka i k pravdě o vodě jednotlivý z kandidátů na senátora, tak možná, a přiznám se, my jsme se krátce před tím, než jsme zapli kameru, tak i na to dívali a rádi bychom vám to přiblížili, tu aplikaci, mi to připadá do zásadní. Tak jestli můžete, ať už úvod k tomu, tak potom i základní úvod je pro mě poměrně jednoduchý. My jsme věděli, že nemůžeme po politicích chtít, objektivně nemůžeme chtít, aby věděli to, co víme my za 20 let, díky tomu, že jsme 20 let dokazovali protiprávní jednání v řadě regionů kolem vodáren a vody, jo, tomu systému, který se zaved. Až jsme přišli z rozsudky, tak jsme samozřejmě věděli, že ta argumentace s kýmkoliv jiným je úplně jiná v okamžiku, kdy řeknu, tak prosím vás, 12 ústavních soudců nejsou asi nějací magoři, jestli on mě říkáte, že jsem blázen, OK, tak těch 12 ústavních soudců jsou taky blázni, že jo. Tady těch 12 nejvyšších soudců jsou taky blázni. Asi ne, když se podíváte na ty rozsudky a na to, co jsme byli schopni jim prokázat, tak ta datová žurnalistika a ten systém dokazování je prostě hodně důležitý. Datová žurnalistika. Ano. To je ale, to, co chybí dneska. Ale to je to, co my se snažíme na tom webu dělat. Je vám jasné, že v okamžiku, kdy prohlásím, že tenhle ten politik prostě lže, a já to prohlašuju dost často a dokládám to, tak prostě musím tam mít i důkaz, že. A já říkám, je to jednoduché. Ověřte si, jestli tenhle ten materiál je pravdivý nebo není. A to vedlo k tomu, že jsme s těmi rozsudky šli do toho Senátu a do té sněmovny, protože my jsme ty podklady položili všem 200 poslancům, 81 senátorům, všem členům vlády, plus i některým lidem, kteří jsou ze státního zastupitelství a tak dále. Jo? Aby prostě 350 lidí, kteří jsou v nějakých pozicích, kde na klíčových postech, kde můžou rozhodnout o tom, jak ta strategická odvětví je, jak je spravováno. Jestli, a můžou se pustit do toho vyšetřování nebo do toho, do té nápravy. To nemusíme řešit jenom negativně. I ta náprava. Přesně, jo, přesně. I tu nápravu, i ty investice, jak jsme se tady bavili. Tak. A tohle je věc, kterou jsme řekli dobře. Tak jedna věc je jim dostat k ním informace. Druhá věc, už máš informace, tak mi řekni svůj názor. A tam jsme došli tou peticí. Tím, že jsme zvažovali, jestli sněmovna nebo to jsme probírali minule, jsme skončili v Senátu, protože přece jenom berem, že je apolitičtější. A to, co proběhlo, byla jako dost nechutná zkušenost, ale důležitá zkušenost. A na rovinu my jsme věděli, že oni nebudou nadšení z toho, že jsme se tam objevili, to už jsme viděli na začátku. Jako jo. Ale proběhlo to, co proběhlo, museli hlasovat. A to je podle mě velmi dobrý lakmusový papírek, jak se ti lidi 6 roků chovali, nebo 4 roky, nebo 2 roky, podle toho, jak dlouho jsou tam, k informacím, které jsme jim poskytovali, důkazy, rozsudky, čísla, tabulky. Jako to není o tom, že pan Radek Novotný někomu povídá do očí, jako já si myslím. Jo? To jsou fakta. A pak je moment, kdy oni museli hlasovat. A říct, jsem pro nápravu, nejsem pro nápravu. Jsem pro zacyklení peněz, nejsem pro zacyklení peněz. Jsem pro vyšetření těch tunelů, nejsem pro vyšetření. Jsem proti vlastně. Jo? A to je zlom, protože i když to zabili, tak vlastně tím se odkoupali a teď není nic prostšího, než říct lidem, podívejte se, tyto lidi o nás rozhodujou. Rozhodují o té vodě a rozhodují o vodě, budou podobně rozhodovat dalších 6 roků, pokud tam budou. A je velká pravděpodobnost, že se budou chovat stejně v energetice, v teplárenství, ve všech těch veřejných věcech, o kterých se bavíme, které se nás životně všech týkají. A pokud jsou tam jenom jako loutky, kteří kryjou záda té poslanecké sněmovně, kde se dějí deníčkové aktivity a podobně, tak ten Senát v tu chvíli fakt nemá smysl. Nebo hlasují ze stranou.
taky nemá smysl. To je smysl. Vlastně, že tam není za to indy za sebe. Vlastně. Ne, ten člověk, já si myslím, do Senátu musí jít odvážní lidi, kteří mají už vlastně i nějakou formou v něčem prokázali, že jsou odvážní, že jsou ochotní jít proti tomu proudu. Ať už se bavíme o tom covidu nebo o jiných věcech, které se kolem toho pohybují. Prostě někdo to má ve školství, prostě některé věci se mu nelíbí, kritizuje je, vysvětluje, dokládá, proč je to špatně a prosazuje nápravu. A to je úplně jedno věc, se bavíme o takovém nebo takovém oboru. Takový lidi patří do Senátu. Protože on je schopen se zorientovat ve své problematice a je schopen se na to dívat z nadhledu. A pokud je to schopen udělat ve svém, tak když bude v Senátu, tak je schopen se zorientovat i v těch dalších věcech. A tady se dostáváme k tomu, co jsme teda udělali. Zdokumentovali jsme vlastně, co všechno ti senátoři od nás dostali. Jedna věc je zdokumentovat, druhá věc je to dostat na web a třetí věc je dostat to k těm lidem. Protože ta informace na tom počítači má hodnotu jenom v okamžiku, kdy s ní můžou pracovat ostatní a na rovinu ty lidi nemají čas sledovat, co kdo dělá. Jo, nikdo z nás si nesedne a neprojede si záznamy z poslanecké sněmovny nebo ze senátu. Já teda na rovinu ne, jo, a myslím si, že vy to taky je tak ne. Složitý, jako, že a hlavně, to dohledávat. No, to ne. Takže my jsme řekli, uděláme z vody lakmusový papírek. Perfektní. Podíváme se, tady si kliknete, je tady 27 regionů, kde se prostě teďka mění senátoři. Takže tady je 27 senátorů, kteří už tam seděli. Tady máte důkazy, co všechno dostali, jaké důkazy, jaké materiály, jak reagovali, jestli vůbec reagovali, jak jsme je oslovovali, kdy jsme se jich na něco ptali, jestli vůbec odpověděli a jak hlasovali. A z toho plyne úplně jednoduché, prostě podívám se, já jsem z Ostravy, vidím tady pana Nitru, OK, podívám se, jak hlasoval pan Nitra. Vy jste z Jihlavy, tak se podíváte, jak se choval pan Vystrčil. Jiný je z Brna, podívá se, jak reagoval. Jo, já teda nejsem z Jihlavy, ale třeba kdybychom měli vzít konkrétní příklad, aby jsme lidem přiblížili konkrétní to, příklad, možná třeba tu Jihlavu, ta Jihlava je Vystrčil, to je asi největší, to je takový odvážný je člověk. Persona. Je to persona ve smyslu v tom, že to je předseda Senátu. Pro mě na rovinu jedna z největších zklamání politických, ale to teďka nemusím rozebírat. Můj osobní názor je v podstatě nedůležitý. Důležité jsou fakta, data a čísla pak si názor lidi dělejte sami. Jo? Protože ten člověk může řešit věci z pohledu ODS asi dobře. Protože záměr ODS nemusí být záměr občanů. No to rozhodně. A potom je to podstatné. A ne těch samotných voličů. Ano, a to už vůbec ne. A v okamžiku, kdy, jestli to nevím, jestli to bude vidět, teda, no, ale zkusíme to vlastně dostat samostatně. Takže pojďme si ukázat tak jsme udělali, názorně. Udělali jsme takové dvě pravda srovnání. Pravda o vodě CZ. Vystrčil, vždycky je tam příjmení, pomlčka ano, ne. Prostě rozhodněte se sami. Jo, to znamená pravda o vodě.cz, lomítko a jméno, ta příjmení senátora a pak už je to ano, ne. Jo? Aha, to, prostě je to, co hledám odpovědi. Na základě dat a ty na, se tam dostávají. Data, no, nechám vás, ať data, to vysvětlíme. Data dáváme fyzicky, prostě samozřejmě ze Senátu, čerpáme ze Senátu, z databáze informací, které jsme posílali průběžně, které máme samozřejmě archivované, aby jsme věděli, co jsme. Doručujeme písemnosti buď fyzicky na podatelnu Senátu nebo sněmovny, fyzicky odneseme proti štemplům, dostáváme zpátky, že bylo předáno, to znamená, nikdo z těch senátorů nemůže říct, že nedostal. Pokud si není schopen senátor nebo poslanec převzít poštu z vlastní schránky s tím, že je to, tak tam nemá co dělat. Můj názor je v tomto nekompromisní, jo? Což předpokládám, že každý je. Jo? No, to jenom omlouval se, že nám do toho vstupu jsme dělali teďka s panem Daliborem Stachem, ten posílal nějaký dotazy, slušně preje nezaplavuje, ale že to, ta zpráva o doručení e-mailu mu přišla až po roce. Pozor, my nedoručujeme mailema. Dávám to jenom pro zajímavost. To jsme začali, toto já jsem na dělal. Že e-mail poslanec ne, to je zbytečné. Otevře po jednom roce. No, a to nikdo nečte. A hlavně nemáte to potvrzení, on to nemusí odkliknout. Kdežto, když já to tam předám podatelně, a ta paní na té podatelně je slušný člověk, který má tohle jako poměru práce, tak ona mi podepíše, že to prostě dostalo. Dostanu štempel, na kterém mám. Přineselo 40 nebo 81 prostě materiálu, šablon, na jméno, já si to odškrkám, ona mi to podepíše a já odcházím. Data. Jsem schopen to doložit. Tak. A pak samozřejmě je tu taková záležitost, jestli hlasoval pro nebo proti. A logika té petice byla postavena na třech věcech. Zacyklit peníze od lidí ve odvětví,
vyšetřit, jak se to dostalo do rukou a garance práva lidí na vodu v ústavě, prostě aby prioritou celé správy toho vodárenství bylo zajistit vodu pro lidi, ne pro koncerny, ne z toho dělat kšeft a tak dále. Jo. Ty tři věci jsou tam propojeny do nějakých principů, které by se měly. A logika je hlasoval pro, proti. Hlasoval proti, lidi si tu můžou kliknout, jestli se jim líbí názor, jestli pana Vystrčil volit ano, ne, tak vidíte tady v tuto chvíli, tady je to dost markantní, 1658 lidí ne, 98 ano. Řekl bych, že většina ano bude členů ODS, kteří se na tu stránku podívali, ale to může být, jako opravdu můžou lidi být příznivci. No a pak je tady vlastně ta logika, kdy je tady vlastně celá kauza té petice. To znamená vysvětlení bodu petice, předali jsme dokumenta, prostě datová žurnalistika, aby ti lidi věděli, že jim nekecáme, že prostě nepotřebujeme s nikým manipulovat, prostě dáváme fakta. Předali jsme rozbor ústavní pasti, informovali jsme pana Drahoše, pozvánka na veřejné slyšení. Zjistili jsme, že veřejné slyšení není veřejné slyšení, protože na něho zakázali přístup veřejnosti a novinářům. Tím pádem jsme se odmítli toho účastnit. Předali jsme materiály jinak. Prostě řekli jsme, no tak nemohli jsme ho dát na veřejném slyšení, protože žádné nebylo. Tak vám ty materiály pošlem doporučeně poštou s dodejkou, aby měli jistotu, že jste ty materiály dostal a převzal. Členové petičního výboru, jak se k tomu postavili, v Senátu nedůstojné jednání, to byla logika, kdy jsme opravdu zažili něco, kde nám bylo řečeno, že další materiály není třeba, protože už je cílem petičního výboru ukončit četření petice a ne se zabývat dalšími materiály. To tam je všechno, když to rozkliknete. Rozkliknete, dostáváte se na další stránku, kde prostě si fakt jako najdete veškeré, jo, pozvánka, zápis ze schůze. Ano, jo, tady má, takhle vypadá, prosím vás, zápis za 30minutového jednání z petičního výboru. Já mám zvukový záznam, který ukazuje, jak dlouho to trvá, 23 minut. A takhle vypadá reálný zápis, prosím vás. Reakce pana Novotného posílá poštou každému, prostě jedna věta. Já tady vysvětluju, prostě 10 minut jim vysvětluju, o co se jedná, jo. Tohle ty tři věci, to je z toho zvukového záznamu. Požadovali jsme, prosím vás, pane Vystrčile, členové, opravte zápis, aby byl pravdivý. Nechceme nic manipulovat. A realita je, toto jsme říkali paní Vítková, toto jsme jim řekli, prosím vás, nedělejte veřejné slyšení bez toho, že tam nebudou občané. A to je zase dobrý pro budoucnost, že jsou pod tímhle podepsaní. To jsme my podepsaní, když jsme odmítali se účastnit šaškárny. Jasně, jo? Že je to všechno takhle oficiální. Jasně, proto touhletou cestou jdeme, co všechno dostali. No a podstatné, co je, tak samozřejmě neznalost pana Vystrčila jsme eliminovali 6 let. Projekt chceme vědět, rozbor ústavní pasty, publikace Voda je život. Prostě co všechno dostal za těch 6 let. Takhle je to na těch stránkách u každého senátora. Ano, to znamená, vy vidíte, a jak hlasoval, víte na začátku. To znamená, tu máme zdokumentováno, že jsme mu něco dali. Tak tou vodou začneme, ne? Takhle vy jste začali. My jsme začali. A tímhle jsme zdokumentovali všech, na rovinu, ne všech, ale ty všechny, kteří jsou teďka, těch 27, a i těch, co už budou za 2 roky, protože bereme, že to pro některé lidi zajímá, jak je na tom náš senátor. Já říkám, on ještě teďka není, on se nemění, on se bude měnit v roce 24. Ale už se můžete podívat, jak reagoval. Jo? Máme zpracované teď v tuto chvíli 2/3 senátu, máme touhletou formou zpracovanou. No a samozřejmě jsme jim doložili všechny materiály, které dostali. Tady prostě se můžete dostat, jaké materiály. Jo. Když tohle ještě vztáhnu teďka k těm volbám, které jsme zmiňovali, tohle to je velice zajímavá, jak říkáte, datová žurnalistika. To se moc líbí, že to ve veřejných právních médiích jako není. Zoufale chybí. Občas Český rozhlas se snaží, ale teda má, je to slabé. Teď nás čekají volby a je to právě o těch slibech, programech, nějakých prognózách a tak dále. Vy třeba teďka sledujete i to, co teda jednotliví uchazeči o senát chtějí? Ano. Nebo? Prosím vás, asi by bylo nekorektní, nebo tak nekorektní, pro ty lidi je nejlepší to, že jim vlastně tu cestu pokud možno vyklestíme co nejvíc. To znamená, informace máte, budeme volit. A před těma volbama dostaňte co nejvíc informací o těch stávajících a pokud možno o těch nových. A my jsme udělali to, že nemáme šanci, prosím vás, kapacitně
je nějakých 180 kandidátů, jo, v těch 27 regionech. Zpracovat toto pro dalších 180 lidí prostě fakt nemáme. Tady jsme zpracovali pro 27. Je úplně, 27. Ale udělali jsme to, že jsme vybrali ty nejdůležitější regiony, kde prostě je, žije to... nejvíc lidí, anebo je tam prostě osobnost typu pan Vystrčil. A něco se tam děje kolem. A nebo se tam něco děje, nebo tam je paní Vítková jako zpravodajka petice, tak to jsem si samozřejmě jako řekl a jasně, ať lidi ví, že ten člověk prostě kopa pouškuje stanoviska koncernového sdružení nebo koncernem ovládaným sdružení leta. Tak to je třeba, aby to lidi věděli. A pak jsme oslovili v těch regionech ty kandidáty, kteří tam jsou, nebo se dokonce ozývají i oni někteří, jo? Nebo někdo řekne, my tady máme člověka, kterého jste oslovili, a říkám, ne, my fakt nestíháme oslovovat, ale ať, když mu dáte na nás kontakt, ať se podívá, pokud se ozve, bude mít zájem a odpoví na otázky, my jim zašleme stejné vlastně otázky, jako jsme se ptali tady těch, za všechny stejné důkazy, které jsme předali těm stávajícím, pošleme stejným těm postupem, novým. Úplně ano. Stejné. I těm stejným novým, ano, uchazečům, ano, dopisem odpověď, a je to u vás na stránce. Ano, ano, to je, to najdeme, to je druhý. Třeba teďka u dívejte, tady, uchazečů, tady, co se týká toho, tak tady je těch 27 nových, původních senátorů. A to je stránka pravdaouvodě.cz/senat-22. A hned je druhá pod tím, a to jsou kandidáti. Aha, takže jo? Je to jednoduchý. Stávající senátoři, ano, a uchazeči. Tam je senátor samozřejmě 22 toho, a pak kandidáte, anebo senátor, který i ve své vůli se ozve, sám nebo se někdo ozve. Takže si kandidujete do senátu a myslíte to svoru vážně, tak napište jako pokud budoucí máte, pokud vás to zajímá, nebo se chcete prostě těm lidem říct, podívejte se, já mám na to takový a takový názor, tak my prosím vás zveřejníme každý názor. My neřešíme, jestli ten člověk píše takhle nebo takhle. To je jeho právo. Jako a nebo jestli ODS, komunista, to už vůbec neřeším. Tamto, to už vůbec neřeším. To už zjistíte tady, že my tady máme v tuto chvíli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no řekněme nějakých 20, skoro 20 lidí. A vidíte, že tu je Ostrava, Olomouc, Tábor, Praha, Ústí nad Labem, Bruntál, Brno, Mělník, Jihlava, Praha 11, tam někde Praha 6, Plzeň, jo, a tak dál. Ostrava, Kroměříž, Beroun, jo, a další Ostrava. A jsou tam i jako politické strany, vidíte, že neřeším, jestli to je člověk z ČSSD, nebo je to člověk z ANO, nebo je to člověk z ODS. Kolikrát... Napadá mě spousta dalších otázek, protože dneska jsou ty nálepky, cokoliv člověk dělá k jakýmukoliv tématu, tak ano. Vy z Václavské náměstí šup nálepku na to všechno a všechny jasně, do jednoho pytlíčku. Jasně. Nicméně poslední otázkou, která se vlastně nabízí, protože když je člověk, který kandiduje do Senátu, může využít pravdu o vodě, ozvat se vám a nechat se vlastně dobrovolně tam takhle jako vyjádřit svůj názor. Ano. Když jsem občan, můžu se podívat na minulé kandidáty, jak se chovali, ano, k vodě, k naší vlastně infrastruktuře, když jsem uchazeč, zase můžu tam být a tak dále, a tak dále. Nicméně, co můžu dělat jako člověk, který se o tom dozvídá třeba poprvé přes tohle video, jak tomuhle může pomoci, jak šířit informace? Jo. Dívejte se, je to prosté. Jedna věc je ty informace získat, zpracovat. Pak je druhá věc dostat je na web. Ale na rovinu, když je zpracujeme a dostaneme na web a nedostanou se k lidem, tak její hodnota je jenom datová. Jako, to znamená nulová. Z hlediska fungování společnosti nulová. To, že někde v archivu něco leží, a je to poklad a lidi ho nevidí, tak je problém. To znamená, základ je dostat tyto informace k lidem, aby se mohli svobodně rozhodovat o tom, jestli si udělám názor na toho člověka velmi rychle. Velmi jak rychle. Budu volit. A důvodit. Jedna věc, půjdou volit, když ty informace se k těm lidem dostanou, tak možná půjdou volit i lidi, kteří by normálně nešli volit, protože budou vědět, tohodle ne, tohodle ano. Mám důvod věřit, on se veřejně vyhlásil, že se k tomu nějakou formou postaví, udělal nějaký veřejný závazek, podepsal petici, nepodepsal petici, ale mluví rozumně, jo, tam petice není podmínka, prosím vás, to je jeden z prostředků. A touhle formou si ten člověk jako řekne, normálně by ten senát asi smysl neměl, ale když tam nenavolíme rozumné lidi, když tam navolíme rozumné lidi, tak asi smysl má. Takže to já půjdu volit. To mají být strážci, že jo? Ano, strážci ano. Toho, co nezávislí strážci, kteří ideálně je, když ten senátor předem řekne veřejně, jsem pro takové řešení, udělám proto tohleto, pokud, nebo už dokonce něco dělám a až ti řekne, dokonce jsem podepsal petici a dokonce jsem sehnal z toho podpisu. Jo? Tak v tu chvíli vidíte, že ten člověk udělal veřejný závazek. Veřejně řekl, k tomuhle tomu se stavím tak a tak.
a jemu za 14 dnů po volbách bude velmi těžko otočit kormidlem a říkat, hoši, já jsem senátor, já teď na vás nemám čas. Jo, nebo já pro ten problém, pro mě jsou teď důležitější věci. Já vždycky říkám, když někdo řekne, že pro něho je něco důležitějšího než voda, tak říkám 3 dny bez vody a pak přijď. Jo? Mě teďka přesně jsi říkal, že je to podstata života, že to řeknu jako ten závěr. Jo, pardon. Ne, díky, to je perfektní. Já moc děkuju za vaši práci, děkuju za další pokračování rozhovoru. My budeme vodu a vůbec naší energii a hodnoty našeho národa dál sledovat a rád se o tom dál budu bavit, nebo případně další video. Děkuju moc. Taky děkuju. Děkuju, protože to je přesně to, o čem se bavíme. Dostat ty informace k lidem. Jo, nám v tomhle tom pomáhají i lidi přes tu darovací výzvu, to jsem vám taky ukazoval, že prostě jak to chcete dostat. To, že to dáme na naši bublinu, kde je 53 tisíc lidí, je fajn. Možná to dáte vy na svoji sociální síť, ale furt se to dostává k omezenému počtu lidí. Když to dáme normálně placenou reklamou přes 10 dnů před těma volbama, aby se to dostalo k lidem, kteří o nás vůbec neví. A to taky můžete udělat. To znamená přispět na kampaň Pravdy o vodě přes taky. Darovací portál. Najdete tady, dáváme zde pod video odkaz. Budu rád samozřejmě, protože všichni chápete, že ten Facebook, ať chceme nebo nechceme, si na to za to zaplatit nechá. Z druhé strany, v okamžiku, kdy se ty informace dostanou v daném regionu, v Jihlavě, 50 km kolem Jihlavy, prostě jenom k lidem z Jihlavy, protože to zajímá lidi z Jihlavy. Jak ten Vystrčil funguje třeba? Ano, a omlouváme se panu Vystrčilovi, že tady ne, tak takový jako příklad, exemplární to je příklad. To samé můžu říct já, to samé o panu Nitrovi z Ostravy. Prostě ať ti lidi vidí krásný billboard, ať vidí billboard a vidí reálně 6 roku práce. Skvělý, děkuju moc ještě jednou za vaši práci a děkuju taky vám, že sledujete videa tady na kanálu Inovace republiky. Děkuju, že se zajímáte. Tou největší podporou pro tenhle kanál je to, že se budete, tak jak jste říkal, zajímat, že budete myšlenky šířit. Tímhle vyzývám vlastně i jakékoliv další alternativní média, novináře, zejména novináře, kterým není lhostejné dění, ať už se to týká cenzury nebo dalších témat, že ty myšlenky a videa zde na kanálu Inovace republiky jsou volné, jsou vaše. Možná nějaká licence je ta YouTube, tu nemám načtenou úplně, ale jinak to můžete vzít a vykopírovat a použít v dalších médiích. Budeme za to rádi, je to tou největší podporou pro další natáčení. Samozřejmě budeme rádi taky za vaši zpětnou vazbu, za finanční podporu pro další cestování, natáčení. Já tady můžu i prozradit, že chystáme kulaté stoly s odborníky k jednotlivým tématům. A zdroje, podstata našich životů, což je voda, tak to je jedno z vlastně témat číslo 1. Takže budeme se tomu věnovat a díky moc ještě jednou. My cestujeme teďka dál zase. Děkuju taky. Díky. Díky moc, že se díváte. Díky moc.